Zdravím vás u 14. dílu Expetolku. Je zvykem, že moderátorem této talk show je Ondra Šperka, ale dnes je ta situace jiná, protože tento výjimečný člověk, můj velmi dobrý kamarád, cestovatel, průvodce Expression Clubu, milovník kávy, je zrovna dneska hostem tohoto dílu. Takže Ondro, já tě tady vítám, čau. Hned na začátek, jak se cítíš na té druhé straně? Jaký to pro tebe je, jsi nervózní? Musím říct, že naopak jsem jakoby velmi jako uvolněný. Cítím se v tom dobře, protože tu nervozitu máš teďka v sobě ty. Děkuju. Takový to je jakože to, co ten moderátor jako cítí, že musí jako nějak držet ten rozhovor, tak to vlastně ze mě jako opadlo a jsem tady takový jako odevzdaný a vlastně si to tak moc užívám, takže se cítím jako dobře. A když jsme u těch expertolků, tak jaké to pro tebe vlastně je, protože už si uváděl 13 dílů a vlastně asi nejsi úplně zvyklý moderátor nebo být moderátorem, tak jak ses do této role vžil? Ale byla to taková jako první zkušenost, takže a spíš si myslím, že jako jsem měl třeba nějaký způsobem zkušenosti třeba jako s nějakým veřejným vystupováním, jako nějaký přednášky, ale ne vyloženě jakoby rozhovor jeden na jednoho, kdy prostě to má nějaký formát. Takže byl jsem v začátku docela jako nervózní, ale potom, když už jsem věděl, že se to vždycky jako nějak udělá a hlavně ty lidi jsou prostě lidi okolo expedičního klubu a většinou jsou to jako moji kámoši, takže jsem jako o nich hodně věděl a tím pádem jsem jako by nebyl třeba nervózní až z toho, že bych neměl rozjištěné nějaké informace nebo tak. Ale rozhodně jako vždycky tam jako byla nějaká jako nervozita, ale pak takový jako dobrý pocit, když se to jako natočilo a pak člověk jako vidí ten jako hmatatelný výsledek. Takže jako díky za tuhle jako první zkušenost, no. Ondro, ty jsi jeden z poslední dobou velmi vytížených průvodců Expression Clubu. Jak ses dostal k tomu průvodcování? Hele, dostal jsem se No vlastně máš v tom trochu prostě i ty, nevím, jestli si to vůbec jako pamatuješ, ale že tak jako s klukama z Expedition se znám už jako dlouhý roky, protože jsem, když začínala klubovna, tak jsem tam jakoby byl nějak činej, ale protože jsem pak jako měl standardní zaměstnání, takže jakoby nebylo tam jako možnost nějakého cestování, spíš jenom nějaký vlastní projekty. A vlastně jako díky tomu mi pak bylo nabídnuto, když už jsem byl na volné noze, že vypadl průvodce z akce Nejvyšší balkánské vrcholy. A když Martin scháněl průvodce, tak myslím, že ty jsi mu se tam ozval, že bych teoreticky mohl. A bylo to hezký, že se to jako přesně trefilo jako do 14 dnů v červenci, který jsem řešil, jakoby, že mám volno a že bych třeba někam vyjel. A trefilo se tam tady tohle, takže jsem vyrazil. To je dobrý. A jaké to pro tebe bylo, ta první akce? Protože vím, že vždycky, nebo skoro všichni, co jsme jeli vždycky první akci, tak jsme byli nervózní a vlastně jsme vůbec nevěděli, co o to čekat. Tak jak jsi to bral ty? Ale rozhodně, rozhodně. Jakoby hlavně i v tom, že prostě většinou jsme... že měl jsem třeba zkušenosti toho, když jsem vedl nějaký skautský výpravy, oddíly a tak, ale to jsou pořád jako děti. A říkal jsem si, tyjo, tohle budou dospělí, ty mě jako... ty mě prokouknou, jo, nebo ty prostě, když budu mít něco nepřipraveného a tam jakoby, že to bude takové jako docela jako takový jako na hraně, takže rozhodně jsem s tím byl nervózní a o to líp jsem se jako připravoval, když jsem si fakt jako přesně podrobně jako chystal přípravu, dokument, všechny GPSky, co kde, že jsem fakt už pak jakoby jenom mechanicky v těch dnech jako koukal, co jenom zadával jako do GPSky a souřadnice, protože už jsem to všechno přesně věděl, ale rozhodně ta nervozita je a jako, co si k tomu jako pamatuju, tak bylo vtipný, že jo, klasika, jeli jsme na Balkán, takže začínali jsme úplně stejně jakože nočním přejezdem a já jsem už všichni jsem měl jako nalifrovaný v autě, auto naložený váglama a teďka jsem seděl v tom autě a on byl zaparkovaný, Vítě mi ho tam nikde nechal a já jsem nikdy s tím autem nejel. A teďka říkám, nastartoval jsem všechno, říkám, a do prčic prostě, kde je ruční brzda. A teďka jakože jsem šmá teda nikde tam a teďka ty lidi, už tam všech jako nás 9 lidí sedělo v tom autě a já jsem prostě nemohl najít ruční brzdu, abych vycouval a vyjel z toho Brna. Říkám, tak jsem vzal telefon a před těma lidma jsem prostě říkal, hej Vítě, kde to má ruční brzdu, hej, nějaký tam čurlik nebo něco takového, tak jsem to udělal. A tak jsem jako lehce mrkl po těch lidech a jel jsem, no. Ale nakonec to byla jako fantastická akce, výborná parta a
i tak jsem se jakoby hodně, pro mě taková výzva, kterou jsem si splnil, že jsem byl jakoby se sebou nějakým způsobem jako spokojený, takže tak dobrý pocit pak byl. Jo, tak ty už máš za sebou spoustu výprav a mě hodně zajímá, protože znám to nejen z té průvodcovské role, ale i z té účastnické role, že každý průvodce na každé konkrétní akci má nějaký svůj vlastní esprit a do té akce jako takové přináší něco ze sebe, přináší to, co on sám vlastně v sobě má. Uvědomuješ si to, když provádíš, víš třeba, co vlastně těm lidem hlavního chceš na té expedici jako předat? Hele, já si celkově jako nerad nějakým způsobem jako na něco hraju, nebo nějak se jako přetvařuju, snažím se být tak, jak jsem vždycky a vlastně vnímám na sebe jako nějaký možná tendence toho, že se snažím, abychom jako společně se rozhodovali jako ta skupina. Že nechci být v té roli toho, který bude říkat, jak to striktně bude, ale myslím si, že ta esence, co do toho dávám, tak je, že jsme skupina a když je třeba více možností, tak se jakoby samostatně jakoby rozhodneme a jako skupina dohodneme a takovou, že se snažím mít tu soudržnost a to, že vlastně jako táhneme za jeden pro vás. Tak to si myslím, že tam dávám takovou jako v tom tu přirozenost, že ani nejsem takový ten úplně jako ultra, co žene ty lidi jako do obrovských kopců a že musíme ty výzvy prostě splnit, že musíme prostě tady ujít 20 kiláků. Jako nejdůležitější je tam prostě bejt, udělat si z toho pohodičku a odjíždět prostě z toho, že jsme zažili jako dobrý čas, tak to je to, co se do toho jako snažím dávat. A když jsme u toho provádění, ty jsi teďka nedávno spustil takový svůj vlastní projekt, který se jmenuje Putování a seberozvoj. Jak bys to nějak třeba pojmenoval nebo představil lidem? Co to znamená, co to obnáší a co tam... To bylo celkově docela zajímavý, ten jak to vzniklo ten projekt, protože on jako nevznikl jenom ze mě, ale vlastně potkal jsem mýho tehda, teď už kamaráda, tehda to byl prostě člověk, s kterým jsem se seznámil, protože jsem se nějakým způsobem začal zajímat o, dneska se tomu říká jako biohacking, a tenkrát to prostě bylo, no tenkrát, jako já jsem to vnímal jako, že něco, co může svým tělem úplně jednoduše udělat a ono mi to změní náladu, třeba jdeme tomu. A vlastně přišel jsem k nějakému, jaké metodě, tomu se říká jako Wim Hof metoda, je to hodně založený na dýchání, na otužování a něco jako nějaké nastavení mysli a už jenom to prostě dýchání fakt jako fyziologicky s člověkem udělá to, že se pak cítí jako velmi dobře energeticky, má dobrou náladu a prostě zařazoval jsem to do svého dne. A propil nás kamarád právě s Liborem Matušem a Libor je člověk, který v České republice tady v téhle metodě je takový asi jako nejvýraznější. A tak jsme si řekli, že by bylo jako hrozně zajímavý, že jsme si jako sedli, že by bylo zajímavé, aby jako vzniklo něco jako z nás dvou. Takže jsme vymysleli to, že vlastně já tam dám tu složku té přírody, těch jako výletů, těch výprav, a Libor tam dá tu složku toho, tu přidanou hodnotu, kdy budeme jako vypracovat na sobě, kdy budeme dělat nějaké konkrétní cvičení, kteří s náma něco udělají a my pak budeme prostě spokojnější v tom životě, to je jako jednoduchý. A je pro nás důležitý, aby to bylo jako přenositelné do toho života. To znamená, že lidi, aby prožili něco na tom putování, na tom týdení a potom si ty věci jakoby vzali do toho svého normálního života a když pociťují, aha, tak teďka jsem ve stresu, teďka se mnou děje, teďka jsem nervózní, ale já můžu udělat tohle. Jo? A i třeba jednoduché dechové cvičení, aby jakoby v tomhle třeba měli takový pomůcky, dejme tomu. A ono se to pak jako posouvalo a vlastně letos jsme udělali tři běhy. A celkově ta složka, no ten princip je v tom, že je to vlastně práce dvou lidí. Je tam průvodce a je tam nějaký lektor. A ten lektor tam přidává tu přidanou hodnotu, kdy jsme v přírodě, jdeme nějakým tím naším přirozeným prostředím, trávíme tam čas v té přírodě, jsme úplně jako vytržení z toho našeho normálního života a pracujeme na sobě. Je tam ta složka toho třeba tady těch cvičeních, děláme třeba nějaké cvičení na koncentraci, meditaci, jo, jako nějakým způsobem tu očistu psychickou, protože vnímám, že to je něco, co ta dnešní doba potřebuje. Je hodně rychlá, hodně se jako zaplavujeme a dávat do toho tu jednoduchost a takový to vracení se k sobě, jako poslouchání svého těla, tak to si myslím, že je něco, co tím můžeme jako přinést.
On právě potom na dvou putováních se mnou byl Libor a pak se ke mně připojil, protože Libor na třetí nemohl a vlastně tak jsem zavolal mému dobrému kamarádovi Vítěvi Novotnýmu, který dělal vlastně i jiný projekty a smysluplný rozhovory, se jim říká, kdy vlastně jako přidává do jako každodenního života jako lidí tady ty to, že bychom si vlastně mohli i nemluvit jen tak povrchně, ale spíš jako jít do hloubky a mimo to se věnuje těm Wim Hof metodě otužování, tak jsem se ptal, jestli by se mnou jako odprovocoval ten třetí běh a šel do toho jsem mluvil, zase to bylo jako krásné spojení, zase to bylo trochu jiný putování a na příští rok chystáme jako další akce i vlastně třeba s jinými lektorama. Takže tohle je putování. To zní moc dobře, no a jak jsi zmínil to, že ta doba je vlastně hektická a že je potřeba se nějak sám vnitřně sklidnit. Jak to třeba děláš ty? Jaký ty máš na to svůj vlastní osobní lék? Nebo jak se ty s tím snažíš bojovat? Jo, to je zajímavý, no. A vlastně když se podívám na letošní rok, jak jsi říkal, že docela jsem byl jako aktivní v tom průvodcování, takže letošní rok tak takhle opravdu byl, že od nějakého toho jara po konec října byl jako hodně hektický období, kdy se to jsem jako trávil většinu času v zahraničí a hodně jsem jezdil, pak jsme byli vlastně i s přítelkyní 2 měsíce v Norsku, takže pracovně, takže vlastně to bylo takový hodně, jako hodně výzev, hodně rychlý a člověk neměl vůbec čas na sebe. Ale teďka vlastně s tím koncem října, už to jsem si jako naordinoval, říkám tomu takový zimní spánek. A takže jakože jsem stabilně a doma, nějaký 2,5 měsíce, 3 měsíce budu doma v Brně, nebudu nikam výjíždět. A snažím se jako trochu adaptovat na to, že je podzim, je zima, a příroda je pomalejší, já si můžu dovolit být taky pomalejší, když je to těžký si to dovolit být pomalejší, protože vidím, že všichni okolo fičí a tak já bych měl přece taky fičet. Takže je to takové, jakože, že si to člověk musí trochu nějaký ty své vzorce trochu jako přeměnit v hlavě a do toho jakoby se snažím nějak pracovat se sebou, ať už je to prostě nějaké jakoby ty dechové cvičení, tak třeba jako nějaký meditace a hlavně nesnažit se prostě být v té rychlé době, no. Nesnažit se držet krok, protože to já teďka přes tu zimu nechci. To máš dobrý, to ti závidím. Ondro, a ty zároveň jsi autorem projektu Za hranici komfortu, se kterým podnikl různé expedice, například jel s stopem z Vyškova do Mongolska, nebo jsme spolu byli na Špicberkách, pokoušeli jsme se dostat pěšky do pyramidy. Jak tě tyhle ty expedice v životě ovlivnily a jak tento projekt vlastně vůbec vznikl, jak tě to napadlo? Ale vlastně to je moc zajímavý a je zajímavý se tak jako ohlídnout. Vlastně jsou to už nějaký 4-5 let zpátky, kdy si myslím, že mi jakoby docvaklo takový to vznikne za hranicí komfortu, ale vlastně vzniklo to z toho, že jsem chtěl stopovat do toho Mongolska. A vlastně potom se ke mně připojil kamarád Maraš Tefek a dávalo mi smysl, aby ta cesta prostě nevyšuměla tím, že si uděláme třeba Facebookovou stránku nebo web stopem do Mongolska, takže by to bylo aktuální jenom v tu dobu a vlastně potom by to jako vyšumělo. Tak aby to bylo jako něco, co to jako zahrne prostě, co to jako bude nad tím a bude se pak po to jakoby dát vložit jako více různých projektů, jak jsme pak třeba do toho vložili ty Špicberky naše. Takže vlastně proto vzniklo Za hranici komfortu. Vlastně chtěli jsme vyprávět příběhy, chtěli jsme jako vyprávět příběhy jak na sociálních sítích, tak potom jsme z těch akcí dělali i přednášky pro veřejnost, pak z toho vznikly i přednášky pro školy, vlastně, které dělám doteďka třeba v zimě. Takže vlastně takhle vznikl ten zahraniční komfortu, aby se po to jako dávat jako různý projekty. A chystáš teď se zahraniční komfortu nějaký další projekt, jako nějakou další expedici, nebo se rozhodl to posunout na nějaký jiný level? Nebo co teď vlastně zahraniční komfortu má před sebou, případně co s ní ty máš plán? Jo, a určitě nějakým způsobem já jsem se posunul někam, kdy už teďka nemám takovou potřebu se zbalit a jít 2 měsíce stopovat tam někde po Rusku, v Mongolsku nebo jako podobné jako akce.
Ale ta složka toho vyprávění příběhu tam rozhodně zůstává, protože vlastně máme tam kamarád Richard Novozámský, má zase takový dvě expediční auta, který vlastně pod zahranicí komfortu taky jezdí. Byly tam výpravy nějaké jako do Ruska, do Kazachstánu, a teďka bylo Maroko a vlastně chystají takovou velkou několika měsíční cestu. Zatím nebudu asi nic moc odkrývat, protože nevím, jak moc chci odkrývat karty. Takže vlastně tohle pod zahranicí komfortu bude. Takže bude to vlastně tradičně jako vyprávění toho příběhu. A za mě vlastně dává smysl, abychom jako do těch příběhů zapojovali i další lidi. To znamená, že se vracím zpátky k putování. Takže vlastně zahranice komfortu bude i nějakým způsobem jako zaštiťovat putování a do těch příběhů vkládat i lidi, že se jich můžou zúčastnit. To zní moc dobře. Ondro, ty jsi teďka, je to zrovna čerstvá věc, ty jsi předtím vyšel z pobytu ve tmě po šestidenním pobytu. To je pro mě jako hodně zajímavá věc, jaký to pro tebe bylo. Máš k tomu něco, co bys tak jako sdělil? Hele, vlastně to trochu koresponduje s tou otázkou, jak se ptal na, na to, jakým způsobem bojuju s tou rychlou dobou. Takže vlastně jako patří to k tomu mému zimnímu spánku, kdy se fakt jako chci víc, jak ta příroda se schoulí, tak já se taky chci trochu schoulit a zaměřit se na sebe. Mrknout se prostě to, prostě věnovat se sám sobě. A bylo to zrovna někdy v září, byl jsem na výpravě, kdy mě úplně napadlo, tyjo, já už jsem o tom pobytu ve tmě jako dávno věděl a úplně si říkám, tyjo, jako letos to jako bude vončo. Hned, jak jsem přijel domů, tak jsem napsal e-mail a objednal jsem se. A byl jsem tady kousek od Brna a bylo to takový jako krásný 6 dnů, kdy vlastně jsem si uvědomil, že jsem ve svém životě nikdy neměl tolik jako možnosti jako být jenom sám za sebou, protože vždycky jsem jako něčím vyrušený, nebo něčím, buď jsem s lidma, nebo když nejseš s lidma a jsi doma celý den, tak máš telefon, máš přístup prostě k internetu, takže vždycky tě tam jako něco z toho vytáhne, nebo si vezmeš knížku a ponoříš se do nějaké četby. Vždycky seš prostě jako dokážeš se jako od sebe dostat a my to vlastně přirozeně děláme a je to v pohodě, je to hrozně v pohodě. A vlastně já jsem chtěl trochu nakoncentrovat ten čas jakoby samotného ze sebou, takže jsem se nechal zavřít do tmy. No. Dostal ses tam třeba k nějakým hlubokým informacím nebo vlastnímu nějakému sebrozvoji, co se ti vlastně těch 6 dnů honí hlavou, jak to probíhá? Hele, je to, určitě jsem se dostal k hlubokým věcem a zároveň vnímám, že si ty věci ještě pořád nějakým způsobem jako zpracovávám, že to bude jakoby něco, co se bude ještě tak jako trochu do toho jako života jako integrovat. A dělal jsem, jako zaprvé, protože tam hodně spíš, takže seš pak v určité chvíli seš jako přespanej. Takže už se ti jako nechce spát a zároveň seš to takový, jakože třeba jakože otlačený a tak, takže je potřeba, prostě cvičil jsem. Hodně jsem cvičil a je to jenom z důvodu toho, abych jako vyvážil tu nečinnost fyzickou, abych se jako cítil dobře ve svém těle a pak jsem hodně, měl jsem jako každý den jsem nějakým způsobem jako meditoval a hloubal jsem nad sebou, dělal jsem si i nějaké jako dechové cvičení, což je prostě neuvěřitelně zajímavý. Jak ty dechový, ty aktivační dechový cvičení, kam třeba padá ten jako Wim Hof, dokážu jako působit v té tmě, že ta tma prostě pak jako máš pocit, že se i trochu jako mění její odstíny, té černé. A tak, že to bylo jako fakt hodně zajímavý. A dobrý bylo, že vlastně provozuje to člověk, který on je nějaký psychoterapeut a vlastně každý den mi tam donesl jídlo a když jsem jako něco měl, tak jsem jako každý den třeba jako půl hodiny ještě mluvil, takže jsem se těšil na to, že se jako pokecám a že se jako by tím třeba posunu, že se mi tam hodně jako roli různý témata, ať to byla třeba jako nějaká sebeláska, ať to prostě byly témata prostě nějaký rodinný hodně, takže jsme různě tak jako bloumali nad tím a on mi třeba poradil, jak se jako nakontaktoval se svým jako vnitřním dítětem, což je prostě jednoduše prostě to, co jako v nás je to malý dítě, který si jako něco nese.
a jakým způsobem tam třeba jako poléčit nějaký věci, které se stahují až jako do dnešní doby. Takže se tam jako s ním takhle jako různě pracoval. To zní parádně. Takže říkáš, že máš jako v plánu, že bys to někdy zase zopakoval? Hele, spíš si myslím, že to bude jako na pravidelné bázi. Jako dokážeš představit se nechat každý podzim na nějaký čas jako zavřít do tmy a celý ten rok prostě trochu si zpomalit se, trochu se na to podívat. Zatím jsem nenašel jiný místo, kde bych byl tolik nerušen a mohl. Protože ono to vlastně pak je obrovský i plus i pro to okolí, protože se jakoby sám sobě jakoby člověk srovná a pak vyráží do toho světa už tak jako trochu posilněnej. To úplně chápu. A ty jsi říkal, že jak se blíží teďka zima, že máš před sebou nějaký přednášky, které děláš právě na školách pro děti. Jaká je skladba těch tvých přednášek? Protože já vím, že ty nemáš ryze nějakou dějepisnou nebo zeměpisnou přednášku, ale že se snažíš hodně ty děti vlastně v něčem přizdělávat v tom i osobním rozvoji a vůbec v tom přemýšlení nad světem a nad planetou, nad ekologií. Co je pro tebe to nejdůležitější, co chceš těm dětem sdělit? Jako vždycky je to příběh. To je prostě to je něco, čeho já se držím. Vždycky je to příběh a ať je to, mám vlastně jako tři typy teďka v tenhle aktuální čas přednášek. Jedna je příběh z Grónska, další je příběh náš ze Špicberg a další je příběh vlastně toho dvouměsíčního jako stopování do Mongolska. Takže vždycky je to prostě, že vyprávím, že se jakoby něco dělo, je tam nějaký děj, prostě něco, co ty děti baví a dokáží se jako do toho ponořit. A vlastně díky tomu já si můžu jako dovolit ty odbočky k těm různým tématům. A určitě jako je tam, vlastně jinak bych se do té školy ani tolik třeba nedostal, jako jsou tam a zároveň mě to baví jako zeměpisní odbočky, dějepisní odbočky, což mě jako dost baví, jakoby dává to do kontextu s tou historií. Ale právě když to dává smysl, tak se snažím jako tam mít i něco jakoby navíc. Třeba teďka vlastně o letošní cestě po Grónsku, teďka sedmákům vlastně jsme se bavili hodně o globálním oteplování, celkově o tom, co se jakoby děje s tím ledovcem v Grónsku. Vlastně my jsme tam byli v době, kdy tam dokonce byl i požár, protože jak byly ti požáry na Sibiři, tak i v Grónsku hořelo. A potom jsme tam přišli k tomu ledovci a tam nám jako lidi říkali, jak jako obrovský jakoby, ten ledovec jako taje a tak to člověka prostě jako velmi zasáhne a vlastně to je něco, co já se snažím do toho příběhu dát. Jakože bavit se o tom s těma dětskama a jako říkat jim, je to tady prostě, jako není to nikde daleko a je to něco, co nás jako může ovlivnit. Ale vždycky se snažím s ním jako o tom diskutovat, co si o tom myslí. A jako nepřijdeme na žádné řešení, ale jako dáváme to do toho pléna. Takže to se snažím, ale zároveň mě baví i nějakým způsobem motivační věci s těma dětskama, kdy se třeba v jedné přednášce, to je hodně to Rusko-Mongolsko, bavíme o jejich věcech, které oni sami dělají a baví je. Hodně jako si říkám, prostě, co nás baví, prostě, jak se u toho cítíme. A vlastně já pokračuju tím, že jako já dělám, mě baví cestování a proto si v něm hledám výzvy, mám nějaký ten jako příběh a na konci toho příběhu vlastně já si splním jakoby nějakou tu svoji výzvu a s těma dětskama končíme tím, že oni sami si v těch oborech, které oni rádi dělají, a to jsou různý parkoury a gymnastiky a tak, tak si volí nějakou jako další výzvu, kterou chcou jakoby udělat, kam se chcou oni sami posunout. Takže mě baví jakoby se i nějakým způsobem být v té motivaci z těch dětí v tom, jakoby, co dělají. Takže jak to třeba ekologický, tak i to, jak jsi pěkně popsal, jakoby to, takový to trochu to cítění té země, té planety, prostě to, že bychom měli být vůči přírodě nějakým způsobem jako ohleduplní a pak i tady ty motivační věci. To zní parádně, že takhle vlastně fušuješ do toho vzdělávání té nové generace. A když trošku ještě odbočíme od toho cestování, který jsme tady zatím hodně věnovali tomu čas, tak ty jsi velký milovník kávy, Ondro. A já dokonce vím, že se svým kamarádem z Vyškova Ješkem jezdíte, máte takový projekt, jmenuje se to Kluci s kávou a jezdíte vlastně různě vařit a mlít kafe na nějaký festivaly nebo na nějaký akce. Jak to vzniklo, nebo kde se vlastně v tobě ta láska k té kávě vzala?
Ale mě to baví. Mě káva fakt hodně baví a vzniklo to tak, že před 5-6 let zpátky jsem si koupil prostě věci na ruční přípravu kávy, to znamená, že ruční mlýnek, první Aeropress a jakožto podnikavý student jsem přemýšlel, jak by se mi ty prachy mohly vrátit. A tak jsem šel na nějaký jarmark a tak jsem tam prostě jako lidem ručně připravoval kávu. Že to není to, že bych máčkl nějaký tlačítko, ale mám vždycky čerstvě praženou kávu, lidi přijdou a vybereme jednu z nich a já to před nima ručním mlýnkem na melu a vybereme nějaký způsob ruční přípravy a před nima to udělám a vlastně jako takhle mají ten nápoj hotový. A právě jako Ježek se ke mně přidal po nějaké době, když jsme měli třeba příležitost jako by nějaké větší akci. A vlastně to gro, co děláme, takže to jako děláme všechno ručně. Takže proto takhle jako kluci s kávou. A je to příležitostný. Je to příležitostný a vnímám to spíš teď jako zábavu. Něco, co mě jako fakt baví. Nevnímám, že by to bylo něco, do čeho bych měl až tak jakoby nalít energii, že bych se tomu měl každý měsíc věnovat a mít x akcí. Ale teďka necháváme tomu jako takový volný průběh, když se naskytne příležitost, tak tam jdeme, užijeme si to a dokud nás to baví, tak to budeme dělat. Paráda. Ondro, poslední otázka na závěr. Kafe sladíš, anebo používáš i mlíko, nebo máš nejradši kafe úplně bez všeho? Piju ho bez všeho, no. Piju ho bez všeho, ale myslím si, že každý by si ho měl užít tak, jak ho má rád. Tak díky moc, Ondro. Díky, že jsi přijal toto pozvání a že jsi vyzkoušel tu roli v té druhé straně. Děkuji, Mates, že jsi zastal moji roli. Čau. Ahoj.